Nazdar lidi, tam vás pokračování naší série Zery Hearts of Iron 4 z modu Better Czechoslovakia, kde hrajeme za Svatou říši římskou. Pokračujeme přesně tam, kde se naposledy skončili. To znamená, že jsme teďka, aktuálně teďka, jsme vyhlásili válku Číně a Japonsku. Pánové, nebudeme to teda zdržovat, pustíme všechny tady plány. Ty máš co za plán? Jo, ty máš, jo, tady ten plán, jasně. Před. Tanky vpřed. Tak jo, panové, a bude maximální postup, maximálně rychlý postup, jo? Je nás dost, zbraní máme dost, takže... A jo, tady ty tanky nedali na ty pozice, já jsem debil. No to je jedno. To je jedno, panové. Jedem. Jedem, tak dáme čtyřku rychlost minimálně. A Manžusko teda ono se nepřipojilo. Pomůžu zavolat Japonsko, Jamajku a tak podobně, ale to asi prdíme na to. Ale Manžusko, můžete se připojit do té posrané války. Já ty mi chceš něco poslat, jo? Kámo, já si prdel, víš, kolik toho mám já, ty vole. Tak, super. Tak. Teď už se teda všichni připojili všude. Tak já doufám, že teď už to by to mohlo být OKáčko. Tak, jdeme? O, postupujeme před. My epicky postupujeme před. Já myslím, že tohle by mohla být vyloženě jenom formalita pro nás. Samozřejmě Američani si tady chodí přes naše území, což nám prozatím nevadí. Je, panové, ale vy to musíte kurva pošlat všichni, já nevím, co vám jebe. Jo, musíte vpřed. Já jsem teoreticky mohl dát, že ano. Tady dekryptovat Číňany. Jo, to bych mohl. Tak 120 dní, to asi je v pohodě. Co se týče našich agentů, ti jsou na tom jak... není to na max. Není to na max, takže to namaxujem. Tak. Ale vyženě odsaď. Samozřejmě tady proti našim tankovým divizím, jako to absolutně... Nemají šanci, že ano, ale tak to tady tak vyčistíme, jo? Tak, super. Plus tady... Ne, zatím nemusíme hlídat, Jak to pán letecky, no, jako absolutně... Absolutně dominujem bojišti, no. To ale není jako až tak jako šílené překopení pro mě. Tak, letecky to absolutně válcujeme. Tam máme nějaké... Elitní jednotky se nám dodělaly, já tomu rozumím. Oni možná budou tlačit tady, ale... Jak já to Siam? Ale Siam je taky proti nám, já bych teoreticky mohl... ne, vás panové ne, já potřebuji určitě více tankových divizí, já potřebuji... jednu tankovou armádu. Největší právě. Já bych se mohl pokusit ještě. Vy jste kde? Vy jste až tam, jo. Ale vy tam vlastně nemusí být tolik, pane. Vlastně opravdu nemusí být tolik. Já vás dám zatím takhle. Tak, my tady teda absolutně drtíme Čínu. To prostě není žádné pro nás úplně překvapení, že ano? Protože Čína, respektive Japonsko, oproti naší armádě, jsou absolutní. Absolutní kusy hovínek, takzvaně. Tak hlavně by nás teda jako tady nebodli dozad, jo? To je pro nás asi větší. Tady ať si to dobývají, tady mi je to úplně jedno. Tady se doplaví naše jedna divize. Pro nás je samozřejmě nejdůležitější pevnická Čína. A potom japonské ostrovy jako takové. Jdeš nahoru, jo? A mohl by si třeba tady, kámo. Jo? Military police, já tomu rozumím a děkuju moc za to, pánové. Můžu jim to takhle do budoucna už naklikat? Jako můžu, že? Ani se teda... tam budou mezi tím útočit jak blázni, ale to nám asi jedno. Tak, před. A rychlejší dekryptace, cryptology, já tomu rozumím a děkuju moc. Tady teda jedeme kam?
Tady už moc jako nemáme kam jet. To je MPky. MPky a mohli bychom na, pro naše námořnictvo, až ho tady najdu. Tady, tady tyhle upgrady, no. Ta-ta-da. Tady máme zásoby, máme všechno, to je prostě pecka. Jo, tady naše grindění, tady supply hubu se nám určitě, určitě vyplatilo. No uvidíme, jak to půjde, uvidíme, jak to půjde. Co naše tančíky? Tak tančíky to absolutně krájí, že? To je prostě tady, tady bez debat úplně. No tady ti týpci už si prošli mnohým. Ty divize se prošly mnoha, mnoha bitvami, krvavýma, absolutně krvavýma. Ale to je zocelilo. Jdeš někam tam do hajzlu teda, já tomu rozumím a respektuju to. Ty můžeš i tady jo, tak to takhle tady nějak přeřízni, prosím tě. Jak jste na tom, hoši, děláte kurva něco, vole. Ale úplně si jako myslím, že neděláte nic moc, jo. Kde jste? Pojďte sem. No jasně, hoši, kurva, vole, kde jste? Tak ty se opravuješ někde v hajzlu, ok, můžeš. Můžeš a děkuji za to. Tak. Kanóny, prosím. To tady jako doplnili tady nějaké jako letadlo tady jo, tady jako nebojí se toho Číňanci úplně. Tak a tady to naštěstí decimujem, naštěstí. Nebudu nám hledat, tak tady ta ruská jako hudba, ale nevadí. Na pětku rychlost, je rok 47. Ne, pan Husák se nám zranil, to není úplně v pohodě. Šangaj určitě chceme dobít. Tak, tančíky super, já děkuju. To takhle, oni se teďka rozprcnou úplně všude, jo, ty tanky takhle, když to udělám. Aha. Dobře. Ale ty seš, kámo, ty seš úplně jiná tále, jo? Ty jsi úplně jiný bambula, jo? Ty vůbec jako nepatříš k nám takhle, jo? Tak, super. Na pozice, pánové, na pozice. Tanku máme, jo, medu, tanku máme 15, nám chybí, jo? Ale tak ona tohle teď aktuálně zrušíme. A... ještě přitlačíme na tankách. Ježišmarja! My máme takové, můžeme dělat tolik, jo? Tak si běžte do prdele. Dekryptování nám teda krásně pokračuje, Kostarika, hele, opravdu mě nezajímá váš nicotný názor na moje dobývačné tendence. Absolutně ignoruju vaše stížnosti. Jediný, komu se já budu tady. Siam. Dobře. Dobře. Jste vy, jo, hoši. Já bych přece posily, ale. Pánové, přece posily, vás je tam strašně málo, jich tam bude jak malých krys. Já tomu rozumím. Tak jo, bohužel musím to udělat takhle. Bohužel, a začneme trénovat další pěšáky. Dobře, to je trošku moc víc pěšáku, než jsem chtěl, ale to nevadí. Já jsem jich chtěl původně 48, jo. Tak, super. Tady teda krásně postupujeme, respektive Američiny jsme nám podařili tady zachránit tady to jich absolutně nicotné jako vylodění, které ale možná trošičku nám pomohlo tím, že Japonci neměli potřebu držet všechny divize na naší hranici, aby samozřejmě pánové budete postupovat vpřed, nebo respektive se o to budete minimálně pokoušet. Tak, tankový generál. Má teda trade, jo. Je to on je teprve 6, útok 8, ale. Ale chceme určitě větší damage do pevnosti, ano. To já chci.
Stejně jak chci více továren, ať můžu ještě více nakupovat. Potřebuji všechny továrny světa ke mně. Tak. Tak. Ojojoj, že ta Čína, já si myslím, že tady vůbec vykecám, tak ta Čína absolutně zmizela tady z povrchu, to je úplně šílené. Samozřejmě ono, za chvíličku tady nastane epesní vyloďování našich odvěkých nepřátel Japonců. No, i když oni byli jednou dobu naši spojenci, ale to už je bohužel, ty doby už jsou dávno ta tam. A my teďka musíme kompletně naši armádu a celkově snahu tady o něco přesunout samozřejmě do Ameriky, do Ameriky, respektive do Asie. Jo, musíme kompletně tady zrušit defenzivu, která tady byla vybudována ještě v době, kdy jsme válčili v Evropě, ale my už teďka se kompletně přesouváme směr Asie. Kompletní, absolutně kompletní. Takže žádné vylodění ani tady. Jo, tady, dějte na to, už jsou tady ty svině. Už jsou tady na to ty svině, já doufám. Já doufám, no já co já doufám, já nedoufám nic. Hele, tančíky, no. Kurva, tančíky, já nepotřebuji tančíky, já potřebuju. Vlastně kolik tady, 16, jo. Hoši, vy dostanete jedinečný úkol. Budete sem. A budete jenom držet ty Japonce, jo. To je vlastně celé, co musíte dělat. A jeďte tam, kurva, co nejrychle to jde. Tak. Tady nám teda vznikl nějaký tady jako takovýhle zbyteček. Takže to samozřejmě zlikvidovat, co nejdřív to půjde. Jo. Manželsko kapitulovalo, to já rozhodně kvituju. A děkuju za to všem. Tak hlavní město se nám spawnulo přímo před ksichtem, takže to je úplně úžasné. Ta kryptologie, protože proč sakra ne, to valen na to máme dost. Je tady nějakým způsobem se pokus ještě teda odříznout. Čína kapitulovala, ano, je to tak. Likvidovat. Všechen odpor. Tak a bodně je dozad. Tak. To je. To jsou moji kluci. Vaši větě tam někdo. Už tam někdo jede, jo? Ok, dobře. Dobře, dobře. Tak japonské vylodění proběhlo. Ne, neproběhlo zde. To jsou mi nějaké tady halucinace. Dobrá tedy. Tak, teďka je musíme vyhnat tady z poloostrova. Jak by to uděláme? Uděláme to takhle. Uděláme to jednoduše, prostě tam pošle všechno. Tak, všichni vpřed, pánové. Ou. Oh. Logistický vizár, to nám úplně, si myslím, že už to nebudeme potřebovat, jo? Kdyby jsme tady ten trader dostali ještě předtím, než jsme se vydali vůbec do Asie. A nebo teoreticky bychom na tom byli podstatně hůř, než jsme teďka, tak by se nám to hodilo, ale možná se kdám si asi... Asi charizmatický určitě. Asi charizmatický. Charizmatický asi je nejlepší. Asi. I don't know. Beijing a pak přístav. A tady jsou nějaké kapsičky, které musíme dokončit. Tak, ale to by měla být opět pro naše extrémně najeté divize, jenom formalitka. Tak mám tady nějaké divize z Hondu. El Salvadoru. OK, OK, dobře, dobře, respektuju. El Salvador. Tak a Japonci tady trošičku dělají jako nesmysly, respektive už tam to vypadá, že to jsou vyloženě jenom siamské jednotky a těch se úplně nebojím. Na rozdíl od těch japonských. Ale, tak, posledeme si radar, protože proč kurva ne? Tady, na max. To je to maximum radarové muziky. Tak, letecky to vypadá jak... Letecky by to mohlo vypadat i líp, jo, ale není to úplně něco jako hrozného úplně. Že se vede 200 trapných letadel, jo, hej, dobře, fuck it, prostě, my už to tady musím ukončit, tady, já tady nebudu dělat, že to je nějaké tady, kdyby tam to dělal nějaký extrémní problém, že tady nemůžeme deployovat letadla. Hlavně pojď do toho přístavu, chlape. Už tam sice jede náš tančík a ty jsi to odříznul a ty jsi to zlikvidoval, no tak to je úplně úžasné. Ničit! Ničit tu jednu posranou divizi. Ano, přesně tak, panové, přesně tak. To je náš cíl. To je cíl našeho snažení. Ničit tam tu jednu posranou divizi. Tak. Nice. Téměř. Téměř nice. Ale.
No a teďka ale bohužel nastane věc, kterou všichni nenavidíme. Ano, je to tak. Budeme muset se vylodit. Bohužel. Tak, můžeme si pustit tohle a plus samozřejmě začneme dekryptovat okamžitě Japončíky. 224 dní? Holy shit! OK, dobře, to vůbec nevadí. Tak, první armáda, pánové, dostanete tady jedinečný úkol, dobit Siam. Jo, já samozřejmě vím, že pro vás to absolutní formalita a vlastně to dokonce jako je úplně pro vás absolutně jako podřádný úkol, ale vy se si musíte prostě vypořádat. Tak, vylepšený terén, určitě to chceme. Vytvář ty expert, kamaráde, ty vole, to máš až teďka v roce 47, holy shit! Kde jsi byl celou tu dobu, Guerrilla Fighter, já to asi beru a respektuju. A můžete vpřed, pánové, můžete vpřed. Jo. Mezitím. Druhá armáda. Druhá armáda půjde. Jako připravit zde, takhle. Zim to rovnou samozřejmě smažu. Tak. Tak se teda dostanu na pozice. Můžete použít koleje samozřejmě. Super. To ty naše jednotky jdou to bránit, jdou, ale jim trvá jim to ty vole, jak já nevím co. Samozřejmě zásobovat se budete... na maximum nákladňáku, protože my na to prostě ty nákladňáky máme. Jako nákladňáky opravdu nejsou jako pro nás žádný problém. Něco zde, co by nám ještě nějak pomohlo, jako teoreticky tady můžeme dát něco na to námořnictvo, protože proč sakra, kurva, ne. Tak, Siame. Tam nebo zásoby, já tomu rozumím. Já tomu rozumím, ale aktuálně s tím asi nemůžu úplně nic, jako nic moc udělat, jo. Můžu tady se pokusit postavit nějaké supply huby, jo. No a teď bohužel přijde ta nejméně zabavná část hojka a to je skurvené vylodění. Jo, tady to teda nějak, jako ti bobánci naši jako udrží. Tak, chlapi, kde jste? První armáda. Jdete sem. Já to zkusím udělat takhle jako lamácky, jo, by se dalo říct. No division. No division, no transport, že? Klasika, dejme, tak to je klasika. Ale transporty už máme vymyšlené. No každopádně na pozice, chlapi. No division, jak kurva no division, já tam chci tyhle dvě division. Moši, neserte do piči. Neserte mě, vole, nebo nechce se tam třeba vylodit ti. Počkejte, já vím co udělám. Amici, dobrý den, já vás zdravím, můžete přes mé území. Jo, můžete přes mé území a absolutně v klidečku můžete jako dobít Japonsko, jo, vylodit se tam. Jo, já vím, jak jste jako úžasný v tom vyloďování. Já samozřejmě vím, že to je vaše nejoblíbenější aktivita ve hře Hearts of Iron, že to je úplně něco, po čem úplně jako toužíte víceméně. Dobře, nejde to, chlapi, tak na to srte. Letecky bychom to tady mohli podpořit samozřejmě. Bude tohle stačit? Nebude, jo. No a ti už tam nedošáhnu. Šup, šup. Tak vás platí 600, pánové. Tak, dáme si pětku rychlost, tak, ale budete sem, jo, tak. No, krásné, krásný Siam už není, takže. Pánové, jak já to udělám. Proč se mi nechce odsaď, ty svině, jdeš tam takhle. No, division of transport, já vím, ale jako. Tak teďka už by to mohlo jít, co? Co to napíše? No division of transport, asi kurva, proč to píše do prdele, no division of transport? Dobře, takže to kurva, co já budu dělat? Proč to nejde? Hej, děcka, neserte mě, vole, pojďme serte. Tady to taky nepůjde si vylodit, chlapče.
Tomu to půjde. Tady tomu to půjde. Tak jo, tak to zkusíme. Zkusíme to takhle. Takže zkusíme tam 10 divizí takhle poslat. Jako je to YOLO, já tomu rozumím, ale jako divizí máme dost. No prostě no Divisional Transport. Prostě proč? Proč to tam jde? A proč to zas tam do prdele vedle nejde? Nevím. Nevím, nerozumím hojku prostě. It is what it is, bro. Hele, Chile, nepůjdu do vás a můžete přes moje území v případě, že se umíte vyloďovat, ano? Jo, v případě, že se umíte vyloďovat, tak můžete přes má území. Já myslím, že to je férový deal. To stejně, jak bude férové, že tady takhle vyženám odsaď. Před. Tak vlastně to mám i ty letadla nějaké, jo, nějaké, my tady máme trošičku víc, ale dobře. Tady asi to je v pohodě, tady je to taky v pohodě, jako Japonci nám vzali tady ostrůvek, ale whatever. Nás absolutně jako nemusí nějak trápit, nebo nás to nějak jako vzrušovat po večerech. Můžeme teda si tady pomaličku rozjet už letadla, kdybychom náhodou chtěli. Jestli torpédo asi chceme. Kdybychom se náhodou chtěli deployovat ty atomovky, mám jich 15 na skladě, to je super. A tady jsme odhalili jejich jednotky. Fajné, fajné. Fajné, fajné. Ale počkej, já pokud se nepletu, já bych tu měl myslet poprvé v životě relativní pořádek v těch ponorkách, ne? Není tady někde vložně ponorková? Není. Dobře. Dobře, chlapi, útočte, co to jde, jo. Proč se nechceš vylodit, kámo, můžeš mi to říct, ty vole. Proč no division, proč? Jak je to možné? Co? Chybí mi něco na skladě, nechybí mi nic, takže to asi můžu nechat tak, zatím běžet čas. Tak. Je to na plánu, pane Vojcechovský. Buďte tak laskav. Vím, že to trvá dlouho, máte tam totiž přiřazených 10 divizí. Teď jsem naplánoval takové masivní vylodění, není jen tak. Já doufám, o, my jsme tady prorazili. Ničit. Ano. A šikovní. Pokračujte, panové, pokračujte v boji. Pane Vojcechovský, tohle musí kurva vyjít, bo. Tohle obležení musí kurva vyjít. Dáme tanky. Tak tanky už si připravíme pomalečku sem, ať jsou ready okamžitě se vylodit. Tak, dvě armády se nám udělali, super, už ani nevím, na co jsem je chtěl. Každopádně můžeme tady doplnit stavy, že ano. 6 divizí může jít sem. 6 divizí může jít sem. Tak už to máme, ne, pan Vojcechovský to téměř má, téměř to má. Dobře, dobře, já ho respektuju za to a moc mu za to děkuju zároveň. Kolik vás je ještě hrubo, že? Běž do prdele taky. Šup. Jasně. Či vás je ještě 15, pánové, vás je jak Chris? To je hrozné. Jak malých myši. Krásně nám to vyšlo. Tak to asi stačí pro zatím. Super. Vy tam můžete, nevím jestli chillovat, ale... Tak, pane Vojcechovský. Jdeme na to. Možná ještě bych mohl se pokusit tady nějaké letadla přesunout. Mám tady nějaké... Closer support, jo. Já jich nemám úplně tolik, jako.
Není to úplně takové číslo, jaké bych si představoval. A budete bombit letadla. Samozřejmě. Samozřejmě. A ještě vám to tady upravím, pánové, tady na to se vyserte. Můžu na to. Můžu na to, chlapci naši. Pojď. Pojď, pičo. Pojď, pojď, kámo, prosím, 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 prosím. Prosím, jo! Hurá, vyšlo to. Ale pokud se nepletu, tohle není přístav, že ano? A vy tam ještě bojujete s někým? Už se hoším hodně mimo. No tak vy se můžete teda připravit tady na epesní vylodění, pánové. Které doufám vyjde dle naší představ. Pro jistotu... Tak. Pojďte, pánové, pojďte, pojďte. Dobře, budem chillovat, pánové, jo, budem chillovat, my jsme se tady vylodili, jo, to je prostě, to je pro nás jako nejdůležitější věc, jo. Budeme zatím jako chillovat. Až se nám tady postaví teda, jak se to jmenuje? Naval Base, ano, ano, ano. Tak, teď odjeli nějaké divize, žádné jako nějaké šílené vylodění tady se neděje. Tady ty zástavby, to je mazec, hej. Hoši. Tady uděláme super hápní revku 2 v posraném Laosu. Dobře, děkuju pánové, děkuju za to. A tak no. Tak, super. Tak, a konec bude až zde, jo, někde. Tak, si jsem kapituloval, super. Před! Před, před, před. A letecky to vypadá jak? Letecky teda ztrácíme. Ale to asi jenom na tu chvilinku, to asi... Vy tam nedošáhnete, že hoši? Je škoda, je škoda. Tak, možná tu jako můžu plásnout letiště, protože proč sakra ne? Protože proč bych sakra nemohl? Já nemohl. Ježiš, ty zásoby tady budou šílené, že? Asi.
Poďte oši. To proste oni časem padnú, oni už nemajú vybavení, oni už nemajú vojáky, oni už nemajú nic. Som v hajzlu. Vy som v hajzlu, vy som v hajzlu, vy som v už 47. Nagasaki! A pokusím sa postaviť ešte nejaký ten supply hub, že zase natačím 31 minút, pane bože. Je to možné vôbec? No, last stand, to sú žebráci. To sú žebráci. Môžu to letište? Nemôžu, jo. Fajn. A zrovna to letište by sme potrebovali, ale... No nevadí, my tie Japonce absolútne vyčerpáme, proste úplne, že im až z toho bude smutno a potom je to zlikvidujem. Jo, proste je zlikvidujem. A nebo by sme tady mohli deployovnúť atomovku. Poďte vy svine. Tak, budeme tady zlepšiť podmienky, samozrejme. Oleju máme už taky dost, jo, ale to vůbec nevadí. Pánové, vy se teda můžete opět vrátit Strike Force. Asi. Tak, dekryptovali jsme teda ty asijské hady. Japonsko, nebo Čínu můžeme respektive smazat, tak. No zásoby ja vím, pánové, to sa zlepší za chvilinku, jo, dejte mi ešte pár minútek a... Hej! My sme stratili jedno území! Tak je to možné? Chlapi, tak takhle ne teda. Takhle ne. Ja vám tady budu, tak složite zásoby a ja neviem co všechno, aby sa toho vôbec nevážite, jako. Ale absolútne si toho nevážite. Tak, posílíme trošku zásobování opět. Já tady nemůžu nic postavit, to je prostě úplně na hovno, tyvo. Last ten, tyvo, tady to musí přece každou chvilku skončit, tyvo. Ale to neznamená, že tady nemůžeme pokusit opět o další vylodění. Odsaď. Sem. To by teoreticky šlo. Jo, možná se pokus... Ne, to zvrče! Tak, plánuj to, chlape, plánuj. Ale v pohodě chilluje, moši. Jo, my máme času dost, jo, nás tady nic nehoní. Jo, já se tady... Pěkně dodělám ty koleje. Jo, já jsem z něj v pohodě. Jede tady oni, akorát bych tady přesunul své letectvo epesní, ale to bohužel nám úroveň dobytého území zatím nedovoluje. Tak, ale vy chlapi, vy jste se mohli pokusit tohle, ne přece? To? Ne. Nemohli. Fajn. Já možná co udělám, a co jsem mohl udělat už dávno, já zakážu tady rádo by těm spojencům, těm americkým sviním. Tak. Oni se do mě okamžitě pustili, ale jo. Ale dobře, dobře, můžete čerpat zásoby z mých zásobovacích hubů. Můžete, já vám to dovoluju. Pojďme, Žilina, pojďme do toho. Tak, super, jet engine, to určitě chceme. Ale buší do nás jak o život. Ano, určitě chceme proti pevnostem upgrade díky. Určitě chceme proti...
A vy byste se taky mohli teoreticky pokusit tady o něco, ne? No Division. Samozřejmě. No Division, no Transport a podobná hovna. Nerozumím tomu. Nerozumím tomu. Ale Japonci, jak se na tom? Kdo má ten MPQ? Říká, 2 až 4 miliony? What the fuck is this piece of shit? Dobře. Dobře, dobře, dobře. Okamžitě začínám teďka stavět letiště. Kde? Okamžitě a střel by tě. Tak, dobře. Děkuji. Tak, ty už teda plánuješ to vylodění. Super. Na chvilku nachystáme i loďstvo. Tak, vaše pokus. Jo, a to mi teď neříkej, že tady... Zas last ten. Ty, kolik toho mají toho command power? To jsou úplně šalenci. To je šalené. Tak, naplánuj to, chlape. Podaří se nám ještě naplánovat ještě něco případně, třeba odsaď. Ne. To je no division, nula transport, já tomu rozumím a respektuju, děkuju. Takže, hoši. To ty zásoby, už se to trošičku se to lepší, možná bych, já vím, že to je úplně přep, jo, ale my tady opravdu musíme zajistit našim armádám co nejlepší vybavení a co nejlepší možnost jako k boji jako celkově, jo. Tak 800 letadel, já tomu rozumím a děkuju za to, zároveň, takže tady okamžitě dopojenu 800, super. Tak, na Japonsko, prosím, děkuji. To nám trošičku zase zlepší náladu. Jo, tak ty divize jsou úplně papírové, tak jako tady Siam jediný je trošičku jako rozumně zásoben a last stand, samozřejmě. Samozřejmě last stand, úplně geniální ty vole technika, vole, super. No, ale oni přesouvají své divize někam. Sice jenom pár, ale i pár divizí je určitě něco, co velmi rád jako tady příjmu. Tak. Před. Jedou. Chlapci jedou. Jo, dopředu. A v tu chvíli, jak oni se vylodí, oni tady přesouvají svoje jednotky nějaké. To jsou hajzly. Pojď, chlape. Ne, už tam jdou posily. 95, ne. Pojď, to zvládneš. Letecky jsme na tom jak jako vítězíme, není to úplně přesvědčivé vítězství. A depojneme dalších tady 600 kozer supportáků. A to by nám mohlo trošičku zvýšit teoreticky naše šány, to nezvládneme, my to bohužel nezvládneme. Bohužel pět divizí přišlo na pomoc. To je mnoho, tak jdeme zkusit, pokusíme se tlačit. Last stand, ano, já tomu rozumím a děkuju, vy svině. Last stand, vole, furt, vole, last stand, vole. To zmrdí, vole. Tak, bohužel EPSní vylodění nám nevyšlo. Nevadí. Bude další pokus. Odsaď. Někam. Kurva, sem, vole. Ty. To taky pokusíš o podobné něco. Něco podobného, ale to napíše... Tam už zase je No Division Transport, proč? Ukažte mi toho typka, ukažte mi actually toho typka, normálně co dělal ty ven námořní svého, mé kopnu. Ne, nebudu kopat, je to hodný milý pán a já mu moc děkuju, že vytvořil takto úžasnou hru, která mě absolutně nabíjí mě pozitivní energii, hlavně, jo. Ale mohu se vlastně tady Naval Base. Takhle, že jo, trošku to zvýšit, ať se tam vyjde více těch zásob. To bych sakra mohl. Tak, samozřejmě zásoby jsou nekonečný příběh, to je prostě boj, no. Ale ty naše jednotky se časem tady dokupit, už natáčím zase 40 minut, ty brudě děcka, to je maze, když se tak člověk dobře baví. Děkuju moc za slednutí. Děkuju moc za... Už teda budem končit.
Děkuji moc za sledující, děkuji moc za všechny lajky, komentáře. Bohužel tuhle epizodu se nahrávala hned po té další, takže jsem na ní nemohl nějak reagovat na komentáře. Díky moc a jo, zatím si mějte. Ahoj.